Horenko, musíš hlásit průběžný pořadí. Celkem máme připraveny 2 rozplavby. Já doufám, že k prezentaci už přišly děvčata na 50 metrů volný způsob, hlavně ten mladší ročník 2000. A pak pokračujeme 9-9 a 9-8. Startovat se bude ze startovní plošiny. Zde od restaurace normálně startujeme, nepřecházíme na druhou stranu, tak všichni to veďte v patrnosti. Ve druhé, poslední nejrychlejší rozplavbě mužů 200 polohově poplave na dráze 0 Adam Kavřík, Sob Kolín, na jednice Štěpán Šetek, Slávě Plzeň, na dvojce Petr Lédl, Motorlet Praha, na trojce Martin Zikmund, Klub sportovního plavání Kladno, na 4 Ondřej Fiedler, Motorlet Praha, na 5 Denis Gavronský, Slávě Plzeň, na 6 Tomáš Plevko, SK Jazzmeni Žates, na 7 Jakub Řehák, Lokomotiva Nymburk, na 8 Michal Žabka, Motorlet Praha a na 9 Jan Novák, Bohemians Praha. Takže teď mi oznámil vrchní rozhodčí, pan Michal Kindl. Po této poslední rozplavbě, která bude následovat, bude 5minutová přestávka, tak aby se stačilo přestavět časoměrné zařízení, tak to veďte v patrnosti. Nepoplaveme hned až asi tak zhruba po 5 minutách. Tak, dráha číslo 8, Honza Kutil, vítězí v této první rozplavbě 2:24:81.